oba týmy už nastupují k dnešnímu úvodnímu zápasu úvodního kola jarního rozpisu pražského přeboru Pražská teplárenská a 16. kolo. Kterou dostává hostující hráč s číslem 1, brankář Petr Maha. Takže konečný stav 3-0. No a my jsme ten správný tým a doufám, že tý bojový a vítězný náladě nás podpoříte i příští neděli. Už jsme to s Tomem říkali o přestávce.